Z jakých lig přichází hráči do NHL? V případě Evropanů jde často o jejich domácí seniorské soutěže. Severoameričané, ale i spousta jiných Evropanů se však rozhodnou raději pro některou ze severoamerických juniorských soutěží. Velmi zřídka se na draft bere z nějaké evropské juniorky. Proč? Protože nemají takovou kvalitu, není tam halda kvalitních mladíků na jednom místě a tak, když je hráč opravdu dobrý, jde buď do Ameriky nebo do místního A týmu. Zpátky ale do zámoří. V tomto videu si představíme 5 nejkvalitnějších juniorek světa. Co se dozvíte v dnešním videu? Základní informace o 5 nejlepších juniorek světa. Něco z jejich historie, hvězdy NHL, které hrávaly v daných ligách a jejich aktuální hráči. Děkujeme všem, kteří se rozhodli podpořit náš kanál zakoupením jedné z úrovně členství. Jmenovitě tady musím poděkovat všem, co si zakoupili úroveň trenér a generální manažer. Jmenovitě jde o Soptík 007, Milan Sousedník, Marek Haas, Jenda Kartičky, Patrik Erasmus, Jirka Ryšavý a Kilminátor.cz, no a z těch generálních manažerů jde o Mirek M., Dominik Pokorný, Homal Lukáš 64, Radek Sasínek a Saša Vlachinský. Děkujeme moc a teď už jdeme na hlavní náplň dnešního videa. 5. místo USHL. United States Hockey League v plném znění je liga spravovaná hokejovým svazem USA. Její kluby se nacházejí na severovýchodě Ameriky. Soutěž je striktně amatérská, a takže její hráči mohou později působit i v univerzitní NCAA, na rozdíl od jiných profesionálních soutěží. Hrát jí mohou mladíci ve věku od 16 do 20 let. Týmu je dohromady 16 a v osmičleném playoff soutěží o prestižní Clark Cup. Jeho posledním šampionem je Chicago Steel, vedené slovenským golmanem Šimonem Latkocim. Jaké hráče však liga jako taková vychovala? Líhní talentu USHL je zejména tým USN TDP Juniors, nebo jinak United States National Team Development Program, neboli Národní program vývoje týmu Spojených států. Jde o jakousi obdobu týmu slovenské osmnáctky hrající v druhé nejvyšší slovenské soutěži, aby to bylo lépe pochopitelné. Nejznámější hvězdou, která byla součástí tohoto programu, je nepochybně snajper Toronto Maple Leafs Austin Matthews. Shodou okolností v Matthewsově draftové sezóně v týmu nastupovaly i mnohé jiné hvězdy NHL, jako například Matthew Tkachuk, Clayton Keller, Charlie McAvoy, Adam Fox či Troy Terry. V USHL jsou všem i jiné vysoce kvalitní týmy, které vychovaly skvělé hráče. No tak třeba Kyle Connor nebo Jay Gensel. Ve skutečnosti hrál v USHL téměř každý hráč pocházející z USA, hrající v NHL, tedy jde o skutečně úspěšnou líheň mladých talentů. Ze Slováků a Čechů v lize hrávali například Milan Gulaš, Matěj Bliml, Samuel Buček či Adam Huska. Z hráčů působících v lize momentálně vyzvedneme jednu z největších nadějí na draft 2023 Adama Fantiliho, nebo hráče předpovídaného na první kolo draftu 2022 Franka Nazara. 4. místo QMJHL. Celým názvem Quebec Major Junior Hockey League patří spolu s WHL a OHL do celku Canadian Hockey League, tedy CHL. Primární týmovou trofejí v QMJHL je pohár prezidenta, ale co je důležitější, jeho vítěz postoupí do boje o Memorial Cup, tedy trofej pro celkového vítěze CHL. V lize soutěží 18 týmů, všechny pochopitelně z okolí Quebecu. Liga je známá tím, že jde o nejofenzivnější soutěž a vychovávají se v ní zejména útočníci a brankáři, tedy nepříliš mnoho obránců. Podmínky na věk jsou stejné jako v USHL, tedy 16 až 20 let. Je však možné udělení speciální výjimky supertalentem. Příkladem je v WHL hrající Connor Bedard. Liga se však na rozdíl od USHL považuje za profesionální, jak jsme již zmínili, a tudíž se jí bývalí hráči nemohou zúčastnit univerzitní NCAA. A co hvězdy vychované touto ligou? Za zmínku stojí určitě Sidney Crosby, Nathan McKinnon, Jonathan Huberdeau, Brett Marchand, Timo Meyer nebo z golmanů Marc-André Fleury. Z československých hráčů můžeme zmínit Ondřeje Paláta, Davida Krejčího, Jakuba Voráčka či Marka Hrivika.
Aktuální talenty v lize jsou například prospekt Nashvilleu Zachary Lero či prospekt St. Louis Zachary Bolduc. Z pohledu těch ještě nedraftovaných je největší nadějí Jordan Dumo, ale i ten je momentálně rankován jen kolem druhého až třetího kola. Na velké naděje to tedy letos moc nevypadá. Třetí místo WHL. Jako třetí nejlepší juniorskou ligu jsme určili Western Hockey League, podobně jako QMJHL patřící do CHL. Již podle názvu jde zejména o týmy ze západu Severní Ameriky. WHL má na rozdíl od QMJHL také týmy z USA. Primárním cílem 22 týmům tedy zůstává Memorial Cup. Dříve však musí vyhrát pohár Eda Chinoweta. Hrát zde mohou hráči již od 15 do 20 let, ovšem pokud se nejedná o expanzivní tým, 20-leté hráče mohou mít týmy v soupisce pouze 3. Také je povoleno mít v týmu maximálně 2 Evropany. Ani to však této lize nebránilo vychovat mnohé superhvězdy, z níž ta úplně největší je právě z Evropy. Řeč je konkrétně o německé mašině na body Leonu Draisaitlovi, který tam před draftem strávil 2 sezóny a v lize pokračoval i po nescela úspěšném vstupu do NHL, aby pak v sezóně 2015-16 bodově explodoval a etabloval se mezi top hráči soutěže. Draisaitl ovšem určitě není jediný, za zmínku ovšem stojí určitě i Chandler Stevenson, Oliver Bjorkstrand či Carter Hart. Z československých hráčů vychovaných právě WHL můžeme vybrat Michala Špačka, Michala Řepíka, Jiřího Smejkala, Martina Gernáta či Miloše Romana. Talenty je liga přeplněná i v dnešní době, jde zejména o Matthewa Savoáho, který by neměl chybět v nejlepší trojici draftu 2022, či supertalent Connor Bedard, předpovídaná draftová jednička roku 2023. Z již draftovaných hráčů stojí určitě za zmínku i gólman Dylan Garant, útočník Ridley Greig, ale i český back Stanislav Svozil nebo hráč Seattle Thunderbirds Samuel Kňažko. Druhé místo OHL. Nejlepší ligou ze skupiny CHL tady pochopitelně zůstává Ontario Hockey League, složená z 20 klubů kanadské provincie Ontario a amerických států Pensylvánie a Michiganu. Vítěz ligy kromě postupu do boje o Memorial Cup získává také pohár Johna Rose Robertsona. Jako nejlepší jsme ji zvolili jednoduše proto, že až 20% současné NHL si prošlo minimálně jedním zápasem této soutěže. Liga vychovala mnohé hvězdy v čele s nejlepším hráčem současné NHL, Connorem McDavidem nebo Steven Stamkosem, Gabrielem Landeskogem či Jackem Campbellem. Z československých hokejistů můžeme zmínit například Petra Čerešňáka, Adama Růžičku nebo superhvězdu galaktických rozměrů Nika Malíka. Samozřejmě obrovské talenty působí v lize i dnes. Medovitě jde zejména o předpokládanou jedničku draftu 2022 Shayna Wrighta, nebo například Brenda Clarka známého způsobení i v typos extralize. Dále například Oscar Olausson či Ryan O'Rourke. A zapomínat není třeba ani na československé talenty Jana Mišáka či Martina Chromiaka. První místo NCAA. Pro mnohé možná trochu překvapení, avšak podle nás je nejlepší juniorskou ligou světa právě NCAA, neboli celým názvem National Collegiate Athletic Association. Já se snad po tomto videu opravdu naučím anglicky. No, každopádně, jak vyplývá z názvu, jde o soutěž združující vysoké školy, často ty úplně nejkvalitnější v celé Americe. Vysoké školy často dávají nadějným sportovcům stipendia zdarma, což je vede nejen do jejich škol, ale i do jejich hokejové soutěže. Ligy se však nemůže zúčastnit hráč, který hrál alespoň jeden i klidně exibiční zápas v jiné profesionální soutěži. I tak se NCAA stává u hráčů stále více populárnější, protože jde o skvělé rozvinutí samotných sportovních schopností. V lize je totiž věkový limit až 25 let. Jediný problém je, že v lize nemůžete strávit více než 4 sezóny. Úroveň jejího hokeje je proto více podobná té seniorské. Navíc jde o skvělou možnost vedle rozvíjení hokejové kariéry myslet i na další budoucnost a vzdělávat se i v jiných oborech na nejlepších univerzitách, jako je Harvard či Yale. Samotná NCAA má několik divizí. V té první je dohromady až 59 týmů, které však soutěží separátně v 6 menších divizích.
16 nejlepších týmů celé soutěže se na přelomu března a dubna bije o celkový titul v turnaji hraném pavoukovým systémem. Největší hvězdy vychované touto soutěží jsou třeba Kyle Makar, Adam Fox, Charlie McAvoy či Connor Hellebuyck. Ze Slováků a Čechů můžeme vybrat Adama Husku, Matěje Tomka či Andreje Šustra. Současně hraje v soutěži mnoho talentů, hodně z posledního draftu, protože dokonce 4 z 5 nejvýše draftovaných hokejistů v roce 2021 hrají právě v NCAA, a to dokonce za jeden a ten stejný tým, Michigan University. Jmenovitě jednička draftu Owen Power, dvojka Matt Beniers, čtvrtý Luke Hughes a pátý Ken Johnson, ale taky samozřejmě i další talenti, jako je Devon Levy či Dake Sanderson. No, tak jsme u konce. Jaký máte názor na toto uspořádání? Souhlasíte s tím nebo máte jiný názor? Určitě mi to napište do komentářů a taky dejte vědět, jestli náhodou nějakou z těchto soutěží sledujete. Každopádně, pokud se ti toto video líbilo, tak ho určitě označ lajkem a pokud chceš podpořit naši tvorbu, tak nás odebírej. Já vám děkuji za projevenou podporu a těším se na vás zase příště, takže se mějte, ahoj.